Předchozí tři díly o legendárním kapitánovi Jacku Sparrowovi se vám líbily a proto je tu i čtvrtý. Chtěl se Jack stát pirátem nebo k tomu byl donucen? Čím naštval Cutlera Becketa, se kterým měl předtím dobrý vztah? A jaké legendy se o Jackovi šířily? Pokud jste neviděli předchozí díly, tak se na ně určitě podívejte. Jestli se vám bude dnešní video líbit, nezapomeňte kliknout na tlačítko like a jdeme na to. V minulém videu jsme skončili tím, že Jack dostal od Cutlera Becketa, vedoucího východoindické obchodní společnosti pro západní Afriku, loď. Nejednalo se samozřejmě o žádnou jinou loď než o Wicked Venge. Jack se rád vrátil k lodi, na které se v minulosti už plavil a podnikl s Venge řadu výprav. Jednou Becket požádal Jacka, aby pro něj našel mýtický ostrov Kerma i s městem Cercura. Důvod proto byl jasný, a to nesmírné bohatství, které se skrývalo v labyrintu pod městem. Jack se tak vydal na cestu s Becketovou otrokyní Aishou. Ta byla ale ve skutečnosti princezna Amenirdis z královské rodiny z Kermy. Aisha ale odmítla Jackovi dát polohu ostrova, dokud nebude její bratr v bezpečí. Společně proto vypluli k Bahamám, kde Shabaka, bratra Amenirdis, osvobodili. Při návratu zpět do Afriky ale na cestě čekalo překvapení ve formě útoku Borise Palachníka. Nepoctiví piráti ale moc neuspěli, protože díky Aishině magii byla Boryova loď zničena. Wicked Venge ale na tom moc dobře nebyla, protože byla výrazně poničena. S opravou pomohla posádce Jackova kamarádka Esmeralda a Venge tak mohla vyplout dál. O pár dní později Jackého kompas dovedl k pirátovi a příteli Christophe Julien Drapierovi, kterého potřeboval, aby otevřel brány do labyrintu s pokladem. Venge tak spolu s lodí Lavipère vyplula k ostrovu Kerma, kde Jack, princezna Amenirdis a Christophe vstoupili do labyrintu. Poklad se jim podařilo najít, ale Jack přelstil Christophe a ten si tak místo srdce Cercury vzal jen obyčejný kámen. S ním pak vyplul pryč a na ostrově zůstal jen Jack s Amenirdis. Jack k ní ale začal něco cítit a tak se rozhodl, že Becketovi neprozradí, kde se ostrov nachází, aby zachoval jeho bohatství, kvůli kterému se na něj Becket chtěl dostat. Nemám zájem o prokleté astécké zlato. Mé touhy nejsou tak provinční. Jack se pak vrátil do Calabaru, sídla Cutlera Becketa. Toho naštvalo, že mu Jack neprozradí, kde se ostrov nachází a bral to jako zradu. Rozhodl se jí potrestat úkolem pro Jacka, který spočíval v převezení otroků z Afriky do Karibiku. Venge tak vyplula, ale po pár dnech na moři Jack už nedokázal vydržet myšlenku toho, že jsou lidé bráni jen jako nějaký náklad a rozhodl se otroky osvobodit. Doplul tak až zpět k ostrovu Kerma a po dohodě s vládcem faraonem Shabako dostali všichni otroci azyl v tomto místě, kam Becket nemohl. Když se to Cutler Becket dozvěděl, tak ho to naštvalo ještě mnohem víc a poslal pět lodí východoindické obchodní společnosti, aby našli Jacka a přivezli mu ho. To se i podařilo a Jack tak skončil ve vězení. Zbyli jsme tu jen my dva? Ve vězení strávil Jack měsíce, ale Becket si ho najednou nechal přivolat k sobě. Jacka dovedli na pobřeží a na moři byla vidět loď Wicked Venge. Becket spolu s Janem Mercerem vypálil Jackovi na ruku písmeno P a navždy ho tak označil jako piráta. To ale nebylo všechno, čím ho potrestal. Jedna z lodí východoindické obchodní společnosti začala střílet zapálené střely na Wicked Venge. Jack se na to ale nemohl dívat, protože měl Venge rád a tak se vymanil ze sevření Becketových strážců a doplaval až k lodi, kterou chtěl zachránit. To se mu ale nepovedlo, protože zůstal kvůli padajícímu hořícímu trámu uvězněn v kabině a loď se s ním začala potápět a jeho osud byl spečetěn. A čarodějka Jacka prostě přivolala, stejně jako přivolala Barbosa. Jenže Barbosa byl jenom mrtvý. Jack ale nezemřel, ale ani nebyl živý. Ocitl se na místě, které poznal. Dostal se totiž do země mrtvých a když pronesl zaříkávadlo, tak se u něj objevil David Jones. S ním Jack uzavřel obchod. Výměnou za vrácení Wicked Venge a 13 let za jejím kormidlem bude Jack sloužit 100 let na palubě Holanděna. Jack ale neměl v úmyslu tuto dohodu dodržet a po návratu zpět do říše živých se rozhodl, že už nikomu sloužit nebude. Wicked Venge tak přejmenoval na černou perlu podle biblického přirovnání o drahocené perle a vydal se žít život piráta, ke kterému byl odsouzen. Počátky Jackova piráctví jsou ale zakryté spoustou legend. Část z nich jsou pravděpodobně jen ale Jackem vymyšlené příběhy, kterými se snažil zvýšit svou reputaci. Neuvěřitelné historky se týkaly například toho, že Jackovi se podařilo vyloupit přístav bez jediného výstřelu, nebo že se mu podařilo vydávat za španělského důstojníka nebo britského kněze. Jistě ale víme, že se Jack přátelil s Julem Rogerem, který pomáhal bratrskému sněmu. Často ale plnil úkoly, které se nechtěl nikomu jinému dělat. Důvodem nebyla nezištnost, ale Roger doufal, že se díky tomu jednou stane pirátským vůdcem. Sparrow! Je
také možné, že se Jack ještě před seznámením s Willem nebo Elizabeth a před začátkem prvního dílu Pirátů z Karibiku stal náčelníkem Pelegostů. U těchto domorodců se měl naučit jejich jazyk a pochopit jejich zvyky, které by se mu pak hodily při návštěvě tohoto ostrova, když utíkal před Krakenem. Vy ale před Krakenem utíkat nemusíte, stačí, když půjdete do komentářů a napíšete do nich slovo Kraken. Pokud budete mít štěstí, tak můžete vyhrát hru LEGO Piráti z Karibiku. Pokud si chcete zajistit, že o výhru nepřijdete, tak zadejte heslo i na kalendář 2021.perlavlahvi.cz a my vám napíšeme, pokud váš komentář vybereme. Teď už se ale vrátíme k Jackovi, který se také seznámil s Angelikou. To se ale nestalo typickým způsobem, protože Jack se jednoho dne vydal do španělského kláštera, který si ale spletl s nevěstincem. Podle Angeliky ji pak zneužil a ona se kvůli němu vydala na cestu pirátství. Pár dobrodružství si zažili spolu, ale jejich vztah na tom nebyl úplně nejlíp a tak se Angelika pokusila Jacka zabít ve svatém Dominiku. Vzpomínáš na San Dominik? La Martinik. Na Dominiku jsem tě chtěla zabít. To je fuk. Po těchto událostech se ale vracíme zpět k bratrskému sněmu, kde se kapitán Teak rozhodl, že skončí na pozici pirátského vůdce Madagaskaru. Rozhodl se také svůj tolar předat svému synovi Jackovi, který si ale jako své pole působnosti nezvolil Madagaskar, ale Karibik. Nový pirátský vůdce Karibiku si tak přidělal svůj tolar k vlasům a také někdy v této době si nechal Jack na předloktí vytetovat vrabce, aby byl mezi ostatními lépe rozeznatelný jako kapitán Jack Sparrow. V češtině totiž Sparrow znamená vrabec. Ne všichni ale Jackovi jeho úspěch přáli. Julie Roger, který chtěl Jackovu pozici, byl naštvaný, že ji nedostal on, a tak se rozhodl pozvat Jacka na hru pokru. Hra ale nebyla férová, protože Julie Roger přizval ke hře Amadorsiho, který rozdával karty. Nejednalo se však o ledajakého piráta, jednalo se o šamanského doktora, který pomáhal Rogerovi vyhrát. Tento plán vycházel tak, jak bylo domluveno, takže Jack pořád prohrával, až se rozhodl vsadit do hry svůj tolar, na což Julie Roger čekal. Poslední hra ale dopadla zázrakem, protože Jack vyhrál. Julie Roger se rozzuřil, protože nezískal Jackův tolar a myslel si, že Amador si byl podplacen Jackem. Rozhodl se pro toho zastřelit a tohoto momentu využil Jack, který převrhnul stůl a v chaosu zmizel. Umírající Amador si pak posledním dechem proklal Julieho Rogera, který se kvůli tomu stal nesmrtelným kostlivcem. Vybudoval si armádu nemrtvých a rozhodl se bojovat proti bratrskému sněmu a hlavně proti Jackovi. Jack se někdy po tomto setkání dostal do Tortugy, kde s Perlou začal nabídat posádku, do které se připojil i Hector Barbossa, který se stal Jackovým prvním důstojníkem. Tato posádka spolu zažila spoustu dobrodružství, ale to největší na ně teprve čekalo. Alchymista Shadow Lord totiž vytvořil elixír Shadow Gold, díky kterému mohl každý získat sílu a moc. Shadow Lordovi úmysly ale nebyly dobré, protože vyhrožoval zničením bratrského sněmu. Tiadalma tak vyslala Jacka, aby našel všech 9 elixírů Shadow Gold a aby zastavil armádu Shadow Lorda. Během této výpravy se Perla podívala i do Evropy nebo do Asie a po cestě se setkala s řadou nepřátel. Hlavní překážkou byla východoindická obchodní společnost, ale cestu kazily i lodě zlodějů. S pomocí ostatních pirátských vůdců se ale Jackovi podařilo získat všech 9 kusů elixíru Shadow Gold a porazit tak Shadow Lorda. Pokud se chcete dozvědět, koho dalšího musel Jack porazit a kam ho dál osud zavedl, tak napište do komentáře Jackie a dejte odběr, aby vám další díl s příběhem legendárního piráta Jacka Sparrowa neunikl. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.